Ahoj, vítám vás u dalšího videa z Counter Strikeu. Teď jsem tady s mým kámošem, pozdrav. No, tak. Teď vám tady ukážem, prosím tě, mluv trošku nahlas. Teď vám tady No, vidíte, jak ho krásně killím. Já jsem prostě úplně... Jo. On má taky vlog, bude pod popiskem ten vlog. A hele, tady to video asi bude krátký, protože já mám málo místa na disku. Takže bude trošku prostě krátký. No, ne, já asi jo, tak asi 5minutové, no a prostě... taky nevím, ukážem vám tady, já nevím, kde je teď, protože se někam dobře schoval. A je tu, jsi tu? No, prosím, natáčím. Ty kráso, a pistolkou, pane bože. Tě dávám pistolkou a to mám takovou... Prosím, natáčím. Jsem 5? Jo. No hele, už ho vidím, takže teď mu... headshot. Teď nevím, jestli se vám laguje on, ale mě se příšerně laguje. Už jako fight, jo. Hej, a teď jdeme s pistolkama. Trošku se mi laguješ. Sakra. Jo, vyhráli. No, takže teď jdu na něj s M4. Hele, teď když tak, omlouvám se, jestli ho neslyšíte, ale já myslím, že ho určitě budete slyšet. Takže, první... Nic, hej, teď já budu s tebou, jo? Ne, počkej, to nejde. Nic. Hej, takže já to asi, já nevím, třeba ještě, musí mě on jednou zabít. A já to chci fakt Aha, takže on mě zabil, takže asi budem končit. Ne, kecám, ještě 2 minuty a fakt, protože já mám málo místo na disku, bude hned, prostě 3. díl, hned asi ještě dneska. Pistolka, debile. Sakra. Sakra, to je jedno, natočíme hned 3. díl úplně hned, akorát, že se to tam bude dávat prostě asi o 2hodinový rozdíl. Takže, já nevím, ještě mě jednou musí zabít a já to ukončím, protože dneska jsem dost natáčel s kámošema a docela jsem unavený už, nevím proč, ale... Takže hele, tak já musím končit, takže hned bude další díl, takže čau.